velice rád, že se scházíme v tak velkém počtu zde v Muzeu Esperanta při této významné příležitosti. To oslava 5. výročí Muzea Esperanta ve Svitelách, 80. výročí Esperanta, Muzea Esperanta, 80. výročí Esperanta ve Svitelách. Město Svitavy je, myslím si, v poslední době stánkem různých institucí. Já si velice vážím, že zde vznikla instituce, která umí fungovat na dobrovolné bázi, která sdružuje velké množství lidí a kde nastává jedinečná příležitost, že lidé do světa přijíždí, sdružují se a setkávají se obzvlášť v této budově, která byla vystavena hlavně proto, aby se lidé vzdělávali. A právě vytvoření Muzea Esperanta zde vznikl stánek pro možné vzdělávání dalších generací. Proto jsem velice rád, že toto muzeum funguje, zapojilo se do života města a jsem rád, že město Svitavy může už jen tím, že poskytne prostory, ale i podílí se částečně finančně při různých akcích, spolupracovat s tímto muzeem a věřím, že i v dalších letech bude spolupráce pokračovat. Já si dovolím poděkovat našim ženám, které Svitavské muzeum táhnou, protože bez právě té dobrovolné báze lidí, kteří jsou ochotní věnovat svůj volný čas, by toto muzeum nemohlo fungovat. A proto mi dovolte, abych pogratuloval a poděkoval moc paní Líbě Kořákové, paní Marii Čumové, paní Mileně Bezoňové. Našemu muzeu a Esperantu přeji mnoho dalších návštěvníků, čtenářů a dalších mladých osob, kteří se budou chtít s tímto jazykem seznamovat a postupně se s ním dorozumívat po celém světě.